Parlamentní listy dne 1.10.2022 uveřejnili v rámci týdne v médiích článek Petra Žantovského s názvem Zrádci národa v uvozovkách z Václaváku, tak se podívejte, co prováděli provokatéři u muzea Petr Žantovský ve Varu. Strany vládní koalice vyšly z komunálních voleb sice oslabeny, ale ne tak, jak by si zasloužili. Nahrála jim k tomu nízká volební účast, protože lidé ztratili důvěru, že lze v dohledné době něco změnit k lepšímu. Ti, co to nevzdávají, se sešli 28. září na demonstraci pod svatým Václavem a Petr Žantovský porovnává jejich úroveň se skupinkou provokatérů na schodech muzea. Pozastavuje se i nad novinářským ječením, které je reakcí na to, že se do druhého kola senátních voleb dostalo tolik zástupců nenáviděného ano, a dokonce i ještě více odmítaných nezávislých. O senátních, ale i komunálních volbách bude řeč v pravidelném přehledu mediálních zajímavostí. Jejich výsledky poskytly značně chmurný obrázek stavu důvěry našich občanů v politiky a politiku samu. Nejprve malá inventura. Vesměs poskytuje informace logické, ale občas i takové, nad nimiž zůstává, jak se výstižně říká, rozum stát. Předně obecně se očekávalo, že výrazně propadne naše zcela neschopná vládní koalice, složená účelově odprava doleva od ODS po piráty s jediným cílem znemožnit návrat Andreje Babiše, nominálně vítěze podzimních parlamentních voleb. Tato vláda nás za tři čtvrtě roku vládnutí uvrhla do samých pastí, uvádí pro parlamentní listy Petr Žantovský předně velice aktivisticky a razantně spustila naše angažmá v rusko-ukrajinském konfliktu, vyhlásila, že jsme ve válce, ačkoliv v ní nejsme. Vláda to však bere jako záminku k přesunu obrovských finančních prostředků na Ukrajinu, přičemž málo kdo chápe, proč to činí. Tedy kromě toho, že to zřejmě dostala příkazem ze zámoří. Samotný tento válečnický avanturismus by měl vyvolat při nejmenším impuls obavy, do čeho naše lidi vláda zatahuje. Tohle už přestává být retorika pro kamery. To jsou skutečné miliardy z našeho rozpočtu, upozorňuje mediální analytik. A v tom spočívá vládní past číslo dvě. Přistoupením k absurdní protiruské politice. Evropské unie vláda občanům skokově zvedla ceny elektřiny a plynu do výše mnohonásobku loňských sazeb, čímž ohrozila jednak obyvatele před nadcházející zimou, ale také výrobu, která bez energií, na něž nebude mít, prostě zkrachuje. Ceny energií jsou dnes v Česku několikrát vyšší než jinde v Evropě, dokonce i než v Německu, nemluvě o Maďarsku a dalších zemích. A když se vlády zeptáte, proč, tak jedinou odpovědí je, že za to může Putin žasne Petr Žantovský nad tím, s čím si fialův kabinet vystačí. O to více ho udivuje, jako by to všechno nestačilo k pořádnému výprasku ve volbách, strany vládní koalice, z nich sice vyšly nepatrně oslabeny, ale ne tak, jak by si zasloužily. Mám proto jediné vysvětlení. Vládní politiku drží hlavně mladší voliči, kteří jednak ještě nemají dostatek zkušeností, zejména negativních, a na velkou část z nich dosud nedopadla plnou váhou ekonomická nouze. To se nepochybně změní, ale obávám se, že bude pozdě, domnívá se mediální odborník. Po titulek Lidé přestali věřit, že lze něco změnit k lepšímu. Za druhé, důležité zjištění plynoucí z výsledku těchto voleb považuje vyšší aktivizaci a rostoucí počet nespokojených občanů. Ti se scházejí nejen na demonstracích proti vládní politice, ale i u volebních uren, kam víc než kdy dříve vhazují hlasy pro opoziční uskupení. Největší skok zažilo hnutí SPD Tomia Okamury a také nové menší alternativně směřující strany, typicky Trikolora nebo Svobodní. K úspěchu pomohlo, až do nedávna odmítané a nyní konečně zaváděné propojování kandidátek programově příbuzných subjektů a vše to přineslo body, zejména v podobě naděje pro jejich voliče z nechucené bilancí vlády, vysvětluje Petr Žantovský. A konečně třetí závěr. Tragicky nízká volební účast, v průměru něco nad 40%, bývalo to o polovinu více signalizuje že naše společnost je nemocná. Diagnózou je ztráta důvěry v to, že lze v dohledné době něco změnit k lepšímu. A to v chomoutu Evropské unie a zájmu USA opravdu možné není. Pro režimní média to všechno však neznepokojuje. Nadále si vedou svou, totiž vládní vlnku. Vláda je nejlepší a kdo si dovolí o tom zapochybovat, je stroskotanec a zaprodanec. Už byla zmíněna lidová srocení protestující proti neschopnosti a vyloženě proti obyvatelstvu zaměřeným aktivitám dnešní vlády. I tentokrát se režimní propagandisté činili, podotýká mediální analytik s tím, že jako vždy, excelovalo Fórum 24. Jehož šéf-redaktor Pavel Šafr nazval lidi schromážděné na státní svátek 28. září na Václavském náměstí zrádci národa, kteří chtějí z naší země udělat hnůj. Potitulek Hrstka provokatérů na schodech muzea se předvedla. Jeho kolegyně Johana Hovorková oprášela v uvozovkách dezoláty a milovníky Ruska. Zajímavé byly opět počty, tedy sčítání srocených. Zatímco minule se policie vytasila s číslem 70 tisíc a podle všeho byla zhruba třetinu pod skutečností, tentokrát už to vzala od podlahy a ohlásila počet v nižších desítkách tisíc. To je výrok hodný chytré či spíše hloupého rákyně. Což pak naše policie opravdu nemá odborný způsob, jak počítat množství osob na prostranství, nebo po minulém odvážném čísle naskočil na koně vrchní velitel našeho četnictva nebo jeho nadřízený ministr vnitra a dali pokyn rozmělnit číselné vyjádření do absolutní směšnosti. Kdo tam byl, viděl, že lidí bylo zhruba stejně jako 3. září. Víc asi ne, ale míň taky ne. Co to znamená? Že stav naštvání stojící u zdroje těchto aktivit trvá a nezmenšuje se, říká pro parlamentní listy Petr Šantovský dobrou příležitost k porovnání úrovně lidí demonstrujících pod svatým Václavem a těch, kteří provokovali na schodech Národního muzea, poskytl pohled na transparenty. Na těch muzejních jste se mohli dočíst skvosty typu Rusofilsky do Ruska nebo Putin je v prdeli. Pod koněm zemského patrona se mezi tím zpívala česká hymna co na tom, že ji zpíval pan Hnídek alias Ortel, který si účastí na demošce nejspíš posychroval dalšího zlatého slavíka. Já bych raději uvítal skromnější podání, třeba od Jarka Nohavici, ale to je gusto volavatelů, do toho mi nic není. Ortela bych nikam nevolil, ani kdyby kandidoval za celou liberální pětikolku z komunisty, socany, ano a SPD v zádech protože je pro mě nedůvěryhodný. Ale pro mnoho lidí je symbolem a aspoň tu hymnu umí zaspívat, poznamenává mediální odborník. Potitulek Novinářské ječení nad tím, kdo se také dostal do druhého kola. A do třetice ještě předvolebně. Kdyby někdo z pouzdálí sledoval letošní mediální a politické tance kolem senátních voleb, mohl by milně dospět k závěru, že senát je orgán, jenž rozhoduje o všeho míru. Toho novinářského ječení nad faktem, že ve druhém kole je tolik a tolik zástupců nenáviděného ano, dokonce i nějací zločinci z SPD a nedej bůh i nezávislé Daniela Kovářová nebo Jana Zirtek Hamplová. Jak to, že všude nevítězí o mnoho koňských, případně volských délek svatí kandidáti Libo Demo? A propo navrhuje zavést tuto zkratku, podobně jako kdysi byla používána zkratka Lidodemo, jen ta nová by měla jiný obsah. Znamenala by, demokracie je tam, kde je vládě libo. Utahuje si Petr Žantovský z těch, kteří se demokracií ohánějí, jen když se jim to hodí. Obzvlášť znamenité tanečky podle něj předvádí PR tým Miloše Tajvance vystrčila. Ten, ke svému překvapení, nepřeskočil laťku hned v prvním kole a musí se utkat s kandidátkou z Babišova tábora. Připomeňme si, tedy nyní, něco málo faktů o Miloši Vystrčilovi. doslova a do písmené malém velkém muži české politiky do vyšších politických sfér vystrčil své ambice už v roce 1991, kdy vstoupil do občanské demokratické strany. Je to tedy typický politický dinosaurus, proti nímž svého času vytáhla do boje strana věci veřejné, než s nimi učinila koalici, dodejme. Připomíná mediální analytik někdejší politický subjekt, který si podobně jako pirátská strana postavil svůj volební úspěch na boji proti někomu, s kým se pak spřáhl do koalice. Potitolek. Hlasy od ANO se ke zvolení předsedou Senátu hodily. Miloš Vystrčil byl od roku 1998 do roku 2001 starostou města Telč. V letech 2000 až 2004 pak byl i náměstkem hejtmana kraje Vysočina. V krajských volbách v roce 2004 byl lídrem kandidátky ODS v kraji Vysočina. ODS zde zvítězila a Miloš Vystrčil byl zvolen krajským hejtmanem. Tuto funkci zastával do roku 2008. V krajských volbách v říjnu 2008 kandidoval za ODS na znovu zvolení, přičemž však kandidátka ODS v závorce 21,01 setinu procenta hlasů byla drtivě poražena ČSSD, která získala 39,87 setin procenta hlasů. Z regionálního pádu si však dlouho hlavu nedělal. Ve volbách 2010 se stal senátorem za obvod číslo 52 Jihlava. Připomíná Petr Žantovský, politickou éru Miloše vystrčela před tím, než se na dvě volební období uvelebil v Senátu. Za jeho nečekaným zestupem stála smutná událost. Po náhlém úmrtí Jaroslava Kubery byl dne 19. února 2020 zvolen předsedou Senátu parlamentu České republiky. Krom senátorského klubu ODS vystrčila, podpořili i senátoři KDU ČSL, ČSSD, tedy ti, o níž předtím prohlásil, že jej mrzí hořká skutečnost, že ČSSD má v horní komoře nadpoloviční většinu. Dále SEN 21 a hnutí ANO. To jen pro připomínku, až bude zase Tajvanec dělat někdy narážky na ano. Bez jejich hlasů by se nestal tak vysoce postaveným ústavním činitelem. Měl by jim posílat aspoň třetinu senátorského služného na řepkové charitativní konto. Konečně by byl něčím užitečný. Sněje se mediální odborník. Po Bývalý komunista Pithard určuje, kdo je slušný a kdo ne. Ale v zápětí obrací zpět na vážnou notu. Vystrčil je mimořádně pružný politik okresního formátu, který se přiživuje na mediálně vděčných tématech Bělorusko, Ukrajina, Tajvan a dalších, ale u něhož si nikdy nemůžeme být jistí, co si doopravdy myslí, pokud vůbec něco. Pitoreskní finále své senátní kampaně mu pomohly spískat osvědčení. Augusti Marta Kubišová pravila, že je pan Vystrčil slušný a Petr Pithart zase, že je Vystrčilova protivnice za ano neslušná. To ovšem sedí od člověka, který se angažoval v KSČ, občanském fóru, občanském hnutí KDU ČSL a kdo ví kde ještě tedy muže rizího názorů trvalých a neměných a přesvědčení nezlomného, připomíná mediální analytik s nadhledem Pithartovu stranickou turistiku a názorovou ohebnost. Aspoň od Pithartovy podpory doporučuje zkusit si dovodit, co je vlastně začtenáš tajvanec. Od něj samého jsme se dozvěděli vlastně za celá ta léta jediné, že je Tajvanec. Stačí to na výkon druhé nejvyšší ústavní funkce v zemi. A mimochodem, víte, že na post druhého nejvyššího ústavního činitele v České republice stačí pouhých 8144 hlasů. Přesně tolik jich dostal, vystrčil při svých předchozích senátních volbách v roce 2016, dodává pro parlamentní listy Petr Žantovský. A touto větou zároveň končí celý jeho příspěvek.